Vítám vás, vážení diváci, u dalšího videa a v dnešním videu se projedeme na lince 1, a to s bratislavskou a ostravskou T6. Jdeme na to. Takže dnes tady máme tady tu zajímavou sestavu. Neměli jsme bohužel druhou bratislavskou T6, 7, 9, 14, tak nám dali ostravskou. No, zajímavost, uvidíme, jak to pojede. Tak, můžeme tady už vyrazit. Tak, přijedeme si tady pěkný paňáru, aby nám nastoupili. Počkám, až nám pěkně naklusají do tramvaje. A plzeňské KTčko, 291. Ahoj, kolego! Ten je stroj. Tak, zavřeme a můžeme vyrazit. Směr Koprsty. Střelnice, zastávka na znamení, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Přepravní kontrola, tak, my můžeme hezky jet. No. Toho jsem nečekal, že jedno z dobrých videí bude to video na smysl zlatá verze, které by narychlo na poslední chvíli jsou úspěšný celkem a ty tady držím, takže chci natočit, aby byly dobrý, tak ty nejsou tady zajímavé. Já bych řekl. Tak. Ustřelnice. Takže jenom ještě k tomu videu, máte se za ta verze. Tam se tam zmiňoval a pokračoval v komentářích, když tam někdo ptal, že je zlatá verze na smysl, tak já tomu, že nepochybuji o tom, že nemá. No, to prostě nemá. Já to pak beru tak, že když bych vzal hry, jako je třeba Crysis, Battlefield, GTA a tak dále, Farming a prostě jdeme do dalších her, tak samozřejmě na těch her hrát dělá tisíce programátorů, kteří to programují a dělají. Možná programátor třeba nemusí, že už je editor, no ale to je jedno. Nicméně, prostě, když to srovnám, že vlastně 4 se zvládnu, že to je 15 euro. Hrozně docela málo peněz. A máte v tom multiplayer, několik map, zbraně a tak dále. Můžete si ji koupit za 15 euro na furt. Příští zastávka nad řekou. Tak to tady musíte prostě 400 na rok. A ta grafika je trošku jiná, tak skutečně nevím, jo. Podle mě pak se v tomhle tom ohledu vyplatí koupit spíš tamto, protože si to můžete využít a nemusíte to každý rok obnovu. Samozřejmě tady ta hra může hrozně čerpat nebo vydělávat na tom, že je jediná ve své kategorii, že jo? Ale už tady to je. Jo, tím, že je jediná, to může na tom hodně vydělat. Nicméně, skutečně, když bych vám sem teď... den, no to je krása, sice se to kupuje v skutečnosti, ale určitě se bude. Ale když to tak jakoby vezmete, tak Dream, bude jsme to samozřejmě, abychom nevykolejili, to by nebylo dobré, to by nebylo. Nicméně, v případě, když bych vám teď sem dal do porovnání grafiku Battlefield 5 a grafiku toho, z toho třetího Battlefield 5, samozřejmě se všichni snažili,
nad řekou. Tak v případě, že vám to sem teď tam do srovnání, já to nezapomenu, tak musíte uznat, že to prostě je daleko lepší. Jo, ta grafika prostě je úplně něco, ale úplně něco jiného. Jo, to bych mě zapomněl do princesy. Příští zastávka budou mít čtyři kosmonautů. Zastávka na znamení. Když tak zahlásíme, že to prostě nefunguje, já si napíšu opravdu úplně rozhodnout to zkvapení. Takže to taky dělá, že jo. Takže... Zlatá verze má smysl, nicméně na to, že to dělá pouze jeden člověk. A já jsem si to počítal, že to hraje řekněme 1000 lidí, to si počítejte, kolik je 400x1000. To bude mít těžký počet, to jsou těžké, to je 400 tisíc, ale když se to počítáte, že někdo vydělá 400 tisíc za to, že a vlastně ročně, skutečně. Přijde a tenhle ten rok, třeba jsem ještě nebyla ta jediná změna, která má přijít, bude hodně velká, to uznávám, ale tady nějak vstoupit, ale 400 tisíce jsou docela velký peníze. Nebudu teď brát peníze, který je na server, na elektřinu a tak dále, samozřejmě to bylo menší, ale dobrá. Nicméně, skutečně to, že ty ostatní hry stojí stejně, ale máte už jedna furt. Tak prostě aspoň ta firma vlastně byla získala prachy tomu za jednou, ale takže získala majitel tý hry každý rok. Jo. Pracující člověk, který vydělává, řekněme, těch 30 měsíčně, tak má možná míň, ten člověk, který dá, aby si teď koupili hru jednou ročně. Jo, za takovouhle grafiku. Nevím. Kdyby to aspoň bylo, že skutečně bude ta grafika premiérní a tak dále, že to bude multiplayer udělaný tak, abyste měli, že to bylo lepší. Zase je to něco lepší. Tak samozřejmě o ničem nepochybuju, ahoj. Ale takhle, nevím. Nicméně to by bylo dost zlatý verzi. Teď se budeme soustředit na jízdu. No, že bude v pořádku zvuk. Takže jsem si zkoušel, potom tu jsem dostal obrovskou kritiku za video z GTA 5 od mého kolegy, že tam je příšerně jak slyšet šum, tak jsem se snažil ten šum odstranit, takže uvidíme, jak to bude. Kuba taky, že si udělá to, aby fungovala klimatizace, hovno, hovno. Teda si se třeba je to moc nezdá, myslím si, že když jsem já nepomněl, že to bude fungovala, teda. Já to bude tak, že si vlastně zvolíte, že na účku bude v zimě topení a v létě klimoška, no a nevím, jak to asi nefunguje. Tak. Zavřeme to a můžeme jazdit. Dobře. Teda to být. Tady tady mám. Tak a jedem. Příští zastávka Novozámecká. Jsme se přiblížili do městíčka. A můžeme razit jim. Tak. No. Já bych se mě zajímal, když tady udělá ten nová trolejbusová, teda tramvajová linka číslo 3, která má vést tady doleva, až tam do tý kanadického. Má vést doleva. Tak uvidíme, jak to spadne. Já se to ještě pojede, povede. Případně kdy. Nechápu, protože ty řidiči to je příšerně ženou a pak to tvrdě brzdí. Protože tam padne stůl, jo. Já musím to úvod, ten úvod, jo. Protože tak budu schulit, abych to tam ptál, jo. Ale to je jako u vlaku taky, jo. Prostě když nevím, že mám červenou, tak si tolik neženu, že jo. Jdu si pomalu, tak aby mi to tam co nejvíc vyšlo, abych něco zpomaloval.
A často si říkám, že u dopravních podniků, jako u MHD v městech, je to přesně opačně. Že ty naopak ty červený ženou, aby tam co nejdíl mohli stát. No, ok. Protože nám to spodně ostal té T6, nemusí se teda to brzdit tam z toho, teda. Tady to soupravo mi byl čerstvo, takže to už ne. Jinak to, jak si udělat tuhle tu soupravičku, máte když tak v jednom videu, když si změnit parametry si budu, tam se tam je to takový poloviční nápad. Původně jsem ho tam chtěl udělat úplně, ale jsem na to zapomněl. Takže v případě, že si to najdete, tak si to můžete přepsat, spolu ještě musíte mít ten nápad. Radeckého náměstí. Takže takhle nám to vypadá v finále. Je to docela hezký, no. Jsem tady. Jiná fotečka. Tak, dobře to. No a můžeme jet. Ne, ten nechtěl ten blinker jako. To si nenecháme teď. To je prostě nejlepší na tom světu, to je pravda. Žádná hra nemá tak dobře podle mě udělaný zvonek. To podle mě prostě žádná nemá. Takže si je tomhle to skutečně nejlepší. A taky to byl důvod, protože si jako velkou nezvonku. Jojo. Další věda tím to je to, že je reálný. No, znamená, že jezdíte prostě podle těch obrazů. No, že to není takový, že si prostě kdykoliv odjedete, kdykoliv, že to teda jenom tam mluví se chce za tím. Takže bylo tam bylo ještě nastupovat. Tak víme, že možná pojedeme na čas. Náměstí osvobození. Na náměstí osvobození. To jsem se teď já půl proto. Náměstí osvobození. A padla nám tam stůj. Výborně. To je přímo, to je ukázka, jo. Takže ono máme od 10 do 20 sekund, aby nám to tam tak mohlo pomoct. No, uvidíme. Zase máme ráno. Konečně dneska budu jezdit přes den, to je nádhera. Dáme si to vyjetlo. To dělej, já nejsem tady na to, nemám taky náladu celý den. Doufám, že mi tam nevede hlavně linka 2 teda. Teď dělej šmarja. No tak tady si asi počkáme. Jo, byl tady. No jsem to řekl, co? No, ale pohle toho. Takže si to nepotkává. Tady doufám, že není předávají. Máme teď celkem čas. Já ten jízdní řádek byl udělaný po novu, což už jsem za dlouho. Tak je fakt docela cajkový, musím uznat. Už konečně už trošku dává logiku. Tím, že to tady občas umístat, že se to prostě nedalo vůbec stíhat. Takže se to dá stíhat skoro to pořád a všude a není to problém. Bělovarská. Už nedoženeme. Zaplať tam Bůh. No.
to zavřu, protože tam nejde do tramvaje zima. A ještě to uvolním, kdyby někdo si chtěl značkal. Protože já jsem si v těch chápu námitky toho, že je koronavirus a že bych měl mít ty dveře otevřený furt. Já bych to nějak tak nebral úplně, jestli je koronavirus nebo ne. Jestli se lidi nakazí nebo ne, je většinou i kravina, jestli jsou prasata nebo nejsou stejně. Příští stávka. Brigádnická. A nezáleží to, že mi to nechce smačilo nebo nesmačilo smačítko. Tak, jedem. Tak, docela mě zajímalo, protože třeba tady je furt ten semafor, tady neustále nefunguje. Ten vlastně ani jdete kdykoliv pořád nefunguje, mě zajímá, co tady vlastně teda je. Takže nějak nechám. To je hezky. Ty klačinky jsou fakt docela hezky na barvě, to se musí. Je to veselý. Brigádnická. Tady ty kačeny jsou prostě jedny z nejlepších tramvají, jako nejstabilnější, co vezmete. Té trojky se všechny modernizujou, jo. Té šestky vyřazujou, Astry vyřazují, protože Astry jsou pořád prostě nejstarší ze všech tramvají. Ale prostě ty kačiny prošly jednou modernizací na, vlastně, když se změnila řízení trošku a, no, docela dost. A jo, počkat, když na mě, to je to. Já jsem idiot, já tady kecám a to. Takže to bylo zkujem, protože se to nikdo nevšimne. Tady taky třeba ta chyba, jo, že vlastně máte furt volno. Jo, když si dáte výfku do level, furt vás vidí volno. Taky je zajímavé. No a tam klidně svítí volno furt, ale když si dáte výfku do prava nebo dole, teda doleva, tak ať vám to prostě jako hodí okno červenou, jo, ne, protože si tam přijde, chcete dostat nějakým způsobem. Začíná nám tady špička, no, ale je pomocný, že ta špička bude popadat. Tak, to nevím, to je nejel hrozně dlouho, to dobře, to tam dopadne rychle, takže nevím, to nejsou tady ty směry, ty může. Je, blinker? No a počkáme. Na druhou stranu, hoku. Tak teda. Ach jo, zdravil jsem tady něco jiného. Haha!
Zajímavá to věc, teda. Jsem ani nezahlásil se tam. Hrůza. Evropská. Občas člověk zapomene na to zabrzdit, ne, no. To se stává. Takže takhle nám vypadá naše dnešní soupravička, no, což je to docela nezvyk, že jste tohle to ještě v žádném videu neviděli. To budu taky jednou v něčem první. Takže... Jinak není to vůbec těžký udělat, skutečně to asi otázka se to takhle udělat. Nějakých asi 30 sekund. Jo, to přeprogramovat tak, abyste tam měli to ostravský KTčko. Teda ostravský KTčko, ostravskou K6. Úplně dvě rozdílní tramvoje. Tak jo. Tak. A tak. A tady to je místo, že když jsem začínal jezdit, tak jsem neustále pořád vykolejoval. Ale i brvé, skutečně si jsem to nejle rychle. Ahoj, moderní tramvaj. Tak dám jáč. Ale ta strážnice je tam dobrá, to si musím. Mám ještě minutu a půl. Tady podle mě, jak udělali ty 3 minuty, jeden jsem taky to až moc. No, tady by byly pouze 2 minuty, když bylo dříve. Tak by to bylo lepší, že se to úplně ty 2 minuty v pohodě stíhali. Vlastně. Tady je úplně skutečně zdražili čas po 2 minuty, když už dala rafet. Takže si půjdeme na ten poprosy, nápravně výchovný ústav. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Teď dříve bylo z Karolíny na Evropskou 2 minuty a 2 minuty z Evropský na Koprasy. Jo, teď jsou 3 minuty na Evropskou a 3 minuty na Koprasy. Jo, teď to hrozně natáhli, jo. To, že budu mezi Lidickou a Koprasy 2 minuty, to je dobře. To byla pak kravina, když nebyla naopak. Ale jinak, ta minuta často byla málo, že když vás tady semafor tady, nebo návěstidlo tady zaseklo, tak jste se pak prostě nehnuli. Jo, pak jste s tím spožděním se udělali až do konce. Jestli ta možnost jakoby vlastně vyrušila, když se tak řekl. Protože tam jsou 2 minuty, tak 2 minuty tady nikdy stát nebudeme. Jsme teda doufám. Ale zase volno, ale máme už za 20 sekund, jo, to je... Třeba tím nevýhra tohleto řidiče tramvají vždycky nevyhodně sere, že jo. No, když má vody za 5 sekund, nemůže ještě vlastně odjet a ono mu to padne do jízdy. Nebo na volno. Tak, já to můžu vytaštět. Tak to dokonce ten druhý. Tak, ne. Já teď jsem prostě na předvěz a teď to až vlastně tohle. Jo, tady vás to vždycky jak zaseklo, už máme jenom půl minuty na Hajrovský, jo. Jo, už jenom půl minuty, což už na prostě času není. A
takže jako... Tak, je to zase také, takže... Adam. Člověk je zvyklý z toho simulátoru, že tečkem se otevírají dveře a tady je to jinak. Příští zastávka, Lidická. A už teď jdeme vlastně ke konečný. Takže já se s váma pro tohle video už rozloučím. Teď vám sem hodím, no, tak kurku vám sem hodím dva odkazy na závěrečnou obrazovku, které se stavují, jak si tam dát, jak ta ATU, tak aby tam byly dvě T6, a jestli tam to B dá, to aby se mohly jet jedna Bratislavská, druhá Ostravská, protože jsme odkazy. V případě jakéhokoliv dotazu, tak můžete napsat do komentářů. A nebo můžete napsat mu na mail, klukové herno, tady na seznam.cz, neměl byste být problém. Dobře, majdem. No, takže teď čau. Lidičku samo dojede hlavně za A. Postačíme. Víte, jak se vám půjčí zvuky, že se vám zvuky půjčí při 5 km za hodinu. A už nám to tam krásně padlo, jo? No, takže takhle vidíte, že se to dá krásně udělat tak, abyste tam nemuseli zaprstit. Ale tady všichni znáte. Pro dnešní video to je tady vše. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Uvidíme, kdy dál si svezeme s podobnou zase divnou sestavou, nicméně není problém si tu sestavu změnit, takže můžeme mít Pražská, Ostravská, Ostravská, Bratislavská, Ostravská, Brněnská a tak dále, není si vůbec problém. Pro dnešní video to bude ale vše. Já se budu na vás těšit u dalších videí ze hry Sim i dalších. A to je asi tak vše. Takže se mějte a čau čau.